Vítejte u dalšího dílu adventního kalendáře. Dnes se společně podíváme na trať z Karlova náměstí přes Podolskou vodárnu až na Pankrác. Ta byla zprovozněna v roce 1949. Zde na Karlově náměstí se trolejbusy otáčely blokovou smyčkou ulicemi Štěpánská, Žitná, kolem Všeobecné fakultní nemocnice a zpět ulicí Ječnou. A právě na křižovatce u kostela svatého Ignáce z Loyoly jsou dodnes patrné stopy trolejbusového provozu v podobě trolejbusových sloupů a úchytů na domech. Dále byla trolejbusová trať vedena ulicí Lipová, kde jsou dodnes viditelné růžice na domech. Odtud se trolejbusy vydaly směrem k Vltavě ulicí v Kateřinkách, kde bylo trolejové vedení uchyceno po pravé straně na domech a po levé straně na sloupech stojících v botanické zahradě. Dodnes se zde dochoval keramický izolátor. Dále se trolejbusy ještě víc přiblížily Vltavě Vyšehradskou ulicí. Minuli gymnázium Botičská, za kterým na ně čekalo prudké esíčko. O tom svědčí i zdvojení závěsů na domech. Nyní se přesuneme asi k nejproblematičnějšímu úseku celé tratě. A tím je podjezd železniční tratě doplněný o křížení s tramvajovou tratí ve Svobodově ulici. Trolejové vedení zde bylo dost nízko. Není divu, že toto místo bylo častým zdrojem problémů. Dále trolejbusy pokračovaly Libušinou ulicí, kde obsloužily zastávku Výtoň a následně se napojily na Rašinovo nábřeží. Dodnes jsou zde patrné známky trolejového vedení, a to zvláště na lampách v těsné blízkosti křižovatky. Po Rašinově nábřeží se kolem Sokola, na kterém jsou dodnes patrné úchyty po trolejovém vedení, dostaneme až k portálu do Výtoně, Vyšehradskému tunelu. Zdá se téměř neuvěřitelné, že se do něj vešlo 6 trolejových drátů, 4 trolejbusové a 2 tramvajové. Dnes by to patrně nebylo možné, mimo jiné kvůli používání pantografových sběračů a širšímu průjezdnému profilu tramvají, kde jsou koleje dále od sebe. V tunelu jsou dodnes zachována závěsná oka starých trolejí. Dnešní tramvajová trolej je umístěna o něco níže. Od Podolské vodárny se trolejbusy vdaly Sinkulovou ulicí, kde byla dokonce v tomto oblouku vybudována pomocná stopa. Do dnešního dne se zde zachovalo mimo jiné číslování příčných převěsů a na křižovatce s ulicí Doudovou další keramický izolátor. O kousek výše objevíme měnírnu, která dříve sloužila právě pro trolejbusy. Dnes ji využívají elektrické dráhy, o čemž svědčí i dláždění na příjezdové cestě. Pomalu ale jistě se dostáváme k Pankráci. Trolejbusová trať zde vedla zhruba v místě dnešního levého pruhu, směřujícího na Pankrác. Tramvaje tudy ještě nejezdily, těm byla vyhrazena ulice 5. května, dnes známá jako magistrála. Pankrác jako moderní centrum nezanechal stopy de facto žádné. Konečnou smyčku dnes nahradilo administrativní centrum Geminy. A tak jsme se dostali až na konec dnešního videa. Ještě doplním, že provoz na této trati byl ukončen v roce 1967. A vy už se užijte čas vánoční a těšte se na další videa adventního kalendáře.